Karel Dvořáček, Stará píseň Dnes ráno jsem slezl až na sám důl. Právě tam, co si vyměřovali. Nastavili tam dříví až hrůza. Když jsem přelézal, zhasl mi kahan. Šel se mnou Ferda Holec. I jemu zhasl Kahan. Stáli jsme pod mě. Počkáme chvilku, řekl jsem. Jistě co nevidět, někdo přijde. Chlapy jsou vpředu, povídá Ferda. Potrvá hodnou chvíli, než se tu kdo ukáže. Tož co zrobíme? Já vím co, zapískáme na ně. Hned zkoušel pískat, ale nedařilo se mu. Dal jsem mu svůj kahan, Strčil dva prsty až k zubům a zkusil jsem to já. Zahvízdl jsem tak silně, že jsem se toho sám polekal, ale chtěl jsem zahvízdnout ještě několikrát, aby nás slyšeli a přišli pro nás. Než jsem mohl znova nabrat dechu, dostal jsem takový políček, že se mi zajiskřilo v očích. Ferdo, volám, co blázníš, proč mě tlučeš? Ferda o ničem neví. Jenom se nevymlouvej, právě teď jsem dostal od tebe facku. Neblázni, mám dost strachu, i když mě natlučeš. Verda se dušoval, že se mě ani nedotkl. Jak prý by také mohl, když v levé ruce drží můj kahan a v pravé kahan svůj, ale kromě toho si nevidí ani na špičku nosu. Začali jsme se dohadovat, když v tom přišli tři starší havíři a vložili se mezi nás. Proč se hádáte? ptal se Slivka. Vysvětlil jsem mu všechno, co se stalo, jak nám kahan zhasl, jak jsme čekali a že jsem zapískal. A víři se nám smáli, slivka nejvíc. Lupáku, pravil mi, či ty nevíš, že se nadole nikdy nesmí pískat. Neferda, fontana tě strestal. Po druhé si dej dobrý pozor, jinak pohoříš jako dnes, bá ještě hůře. Když jsme se včera vraceli, bylo už po desáté a tma, také jak na šachtě. Přijdeme ke svíňarské křivdě a nevíme, kudy kam. Ani chodník nevidět, ani kaluže neznat. No, stáli jsme bez rady. Kondělka je první, stojí, točí se, najednou povídá: Aha, vidíte je tam? Nevrátíme se, přejdeme. Hledíme. Na křivdě, tam za největším bahniskem, hned pod Topoli, se pasou stáda volů, beranů a sviní, takový bílý dobytek, průhledný jako lehká pára. Na čtyřech stranách stojí pastýři, pastýři stejně bílí a průzrační, širáky na hlavách a v rukou bílé hole. Mlčeli, ani se nehýbali, dobytek mezi nimi po krůčcích pocházel s hlavami docela u země, v trávě. Utíkejme, volá Česlar, protože si myslí, co by se tak najednou stalo, kdyby zvířata i pastuchové obrátili proti nám. Kondělka ho okřikl, ne, ať tě ani nenapadne, daleko nedoběhne, kdo jim chce uniknout. Jestli máš těžký hřích, modli se. Česlar hned, Ježíši, synu Davidu, vsmiluj se nad námi. Hej, hej, kamarádi, volá kondělka přes kaluže k pastýřům. Není vidět na cestu, posviďte nám. Ti ustát ani hlavou nepohnuli, ale sotva kondělka dořekl, postavil se vedle nás bezhlavý chlap. Ohně mu srší z pahýlu krku, hlavu nese pod paží. Je pěkně vědno na chodník i na mokřavinu, kde kterou Kaluš zdaleka teď poznáš. Tu, zleva nám svěť, říká mu kondělka a chlap přestupuje na levou stranu a jde vedle nás a svítí. Česlar pořád volá Ježíše Krista, ale já jdu zrovna za kondělkou a vůbec se nebojím. Čeho bych se bál, když jdu po pravé straně a toto je prach obyčejný ohnivý muž který přece není na světě k něčemu jinému, než aby nám havířům svítil, jako svítíval robotníkům na selském, dokud ve dne robívali pánům, i když robota na jejich stála. Za křivdou kondělka povídá: Zaplať pán Bůh za dobrou službu. Ohnivý muž se ztratil, jako když ho země zhotne. Tam za námi se pořád cosi bělalo, jako by tam pořád ještě stála ta stáda. Sfárám a jdu štolou ke své robotě. Jdu za mnou štefek, kopka a charvát. Ti chlapi jdou za mnou, jak se ti ukázalo ve snu. Kulas přepřahuje koně, nadává a klne, levá osa nalomena. Kůň neutáhne prázdný vůz, i to se ti zjevilo. Tam jsem si vzpomněl, co jsi mi povídala, když jsem snídal. Jdeme dál. Poblíž svažně, mi najednou prskne kahan, ale nezhasne, jenom prskne. Tu volá kopka, stůj Petře, jsme pod mně. Ohlížím se, opravdu jim kahany zhasly, všem třem zároveň. Jediné světlo uprostřed noci, vzpomínáš si, ano? Chlapy, povídám je, dnes je všechno nějak očarované, nezdá se vám? Uznali, a co víc, měli strach začali se dohadovat, co vlastně teď zrobíme. Mé Aně se dnes v noci o nás snilo, povídám dál. Co viděla? Mne, ten polámaný vůz, tři chalupy za mnou a ve jediné světlo. K tomu světlu ale přišlo druhé, silnější. Sotva přišlo, zhaslo, i když bylo silnější tom ti k nám jde Michejda. Dozorce Michejda a má takové veliké světlo. Ale pár kroků od nás najednou blik, už není jeho světla. Jenom můj kahan hoří, slabě, divně. Michejda na nás, co tu čekáme a proč už nerobíme? A co naše kahany? Ne, Michejdo, nekřič tu na nás, povídá Charvát, my vůbec za nic nemůžeme. Kahany nám zhasly jako tobě, čekáme na někoho chytrého, kdo poradí co a jak. Ukázal se tu ty, tož ráď. Tu nesmíte zapalovat kahan od kahanu, říká Michejda, přece víte, ale ani stát nesmíte. Jeden vezme všechny tři kahany a vymění je, ostatní půjdou s huterou a musí chvilku robit, jak se dá. Jdu až k dozorci, svídím mu do očí a mluvím hlasitě a pomalu, aby mě všichni slyšeli a rozuměli každému slůvku. Ne, já nikam nepůjdu. Co vás napadá, tři chlapy a jediný kahan? To přece nejde. Co nejde, přičí on na mne, když poručím, všecko musí jít, rozumíš všecko. Charvát přistoupil až k němu a dobrácky povídá. To není pravda, dnes nic nepůjde od Mare. Huterově babě se dnes v noci něco snilo. Sen už se začal plnit. Ať promluví Petr, co bude dál. Kašlo na babské sny, vyštěkl Michejda a křičí dál. Tu poručím já a vy musíte zrobit, co já řeknu. Počkej, otmare, hned zase charvát. vždyť my ti nevypovídáme poslušnost, ale teď poruč Petrovi, aby dopověděl ten sen. Mášte, řve Michejda a ukazuje před sebe. Odstrkuji charváta a povídám, ne, nikam nepůjdu, já ne, hlaste mě inženýrovi, ale dopředku mě nedostanete, nevrátil bych se. Vyrval mi kahan, ale najednou bylo kolem nás načisto tma. Slyšíme takové ťukání, jako by hned vedle nás byla jiná sloj a budovalo se tam. Víš, to bylo to klepání z tvého snu, Fontana. Ruce a za mnou! Volám na ně a sotva se chytneme, co si zapraští, herkené, jako když vyklopíš vozík drobného kamení. Jenom zpátky, kamarádi, zpátky. Volám jsme všichni. Mé Aně se dnes v noci snilo, že se za mnou a čtyřmi chlapy zavalila štola a všechno se plní, jak se jí snilo. Najednou se země pod nohama chvěje, stojky praští, pak ještě přisypávání štěrku a už je ticho, ticho jako v hrobě. Počkej, a všem nám zalehlo v uších. Všecko se vyplnilo, ano. Všecko do posledního slůvka. Ty jsi dobrá, ano. Já nemám, čím bych se ti odměnil, ale radovat se můžeš, protože se snebále mého smíchu a všecko mi dokonce vypověděla. Zachránila si pět lidí, ano, pět životů. To je právě tak, jako by se dnes narodilo pět dětí a ty se o ně vůbec nemusela starat protože každé stojí na vlastních a dovede se obživit bez pomoci matky a otce. Zžurek Žurek už víckrát nesfárá. Neumřel, žije. Žije nezmrzačen, bá bohatý je jako největší pán. V čisté jizbě ve své vlastní chalupě si krásně sedí a spokojeně hledí na boží svět. Žurek je první havíř, který měl velké štěstí, nepochopitelně velké štěstí. Kde kdo dnes o tom mluví, málo kdo bez závisti. Poslouchejte, děti moje, povím vám, co jsem o tom slyšel. Žurek robil vždycky noční akord. Jiní se vzpírali a bránili, jak jenom dovedli, ale on ne. Sám jsem slyšel, pochvaloval si to. Bylo mi to podezřelé, měl jsem stu chutí zabrat s ním, ale pak jsem si řekl, že bych jeho spěch nevydržel ani týden a zůstal jsem na svém starém místě. Chlapi si s ním hrubě ani nerozuměli, nechával jeho stranou. On nic neříkal, nevyčítal, o nikoho nestál, protože ten lah nikdy sám nerobil, protože měl společníka protože nechtěl, aby kdo kouzla spatřil na vlastní oči. Důlní duch s ním robil. Ten se vyznal v robotě, jakby by ne, když mu vlastně patří každěčký kousek uhlí, každé zrnko zlata, všecko, co je pod zemí. Bez zavolání přišel k Žurkovi a pravil, kamaráde, každou noc na tebe hledím a dobře vidím, jak se namáháš. Kdybys měl společníka, šla by tě robota lépe od ruky. Víš ty co, spojíme se. Za pány s tím nepůjdeme. Robíš akord, podle toho ti zaplatí. Zarobíme dvakrát tolik jako ty sám, ale dřiny nebude. O výplatu se pak spravedlivě rozdělíme. Souhlasíš? Žurek si všecko představil, promyslil a pak si plácli. Neznal toho chlapa, nevěděl, že to není chlap, ale duch. Vypočítal si, co všecko zrobí takový silák, jaké pak dlouhé rozmýšlení. Než se do toho dali, zeptal se ho, jak mu má říkat. Říkej mi pustecký, žádal chlap, ale neptej se mě, odkud jsem a co jinak mám na starosti. Vůbec nikdo ať zatím neví o tom, že ti pomáhám. Robili, robili prý strašně divoko. Když přišla výplata, netroufal si Žurek ani podívat, jaký má výkon. Pustecký tuze nemluvil, ale věděl, co Žurka trápí. Nemysli na hlouposti, radil mu. Starosti o výplatu přenech mě, však já už jsem si všecko zařídil. A tu sobotu přišel za žůrkem směn mistr, jestli prý by nechtěl robit i šichtu nedělní. On zvolil, prý si rád zarobí. A v sobotu večer opravdu přišel a zase robil až do neděle do rána. Nebylo to zrovna do rána. V noci, když nikoho nebylo na blízku, z ničeho nic přinesl pustecký pitlík peněz. Řekl, pojď, rozdělíme se o výplatu. Žurek nevěřil svým očím, ale šel. Přišli až k šachtě. Klec kde si nahoře, nikde živáčka. Pustecký vzal širokou fošnu, položil ji přes šachtu, Do prostřed vysypal hromádku peněz. Ty z jedné strany, já z druhé. Tak peníze rozčítáme. Poručil a sám se hned rozkročmo usadil. Žurkovi nezbylo nic jiného, duši měl malou. Propast pod ním ho zrovna bodala do volných nohou. I modlil se v duchu, aby mu Bůh odpustil, že se spojil s tím duchem. Přece nevěděl, jestli je zlý nebo dobrý. Děl, vyzval ho Pustecký, ale hned také přísně napomenul, to ti povídám, děl spravedlivě, jinak se domů vůbec nevrátíš a žena a děti tě už živého neuvidí. Žurek bral peníz po penízi, jeden Pusteckému, druhý sobě. Pomalu bral, opatrně rozděloval, aby nikomu neubral, zapotil se přitom. Když ho únava skličovala, Pustecký ho pobízel, aby si pospíšil, že co nevidět přijdou chlapy, a pod nimi se otvírala ta hrozná tma šachty. Konečně byly peníze rozděleny a zbýval jediný peníz. Co s tím? Ptá se Pustecký. Komu ten patří? Tobě, řekl mu Žurek, protože ty se snamál mnohem víc než já. A dal peníz Pusteckému. Dobře se rozhodl, řekl mu Pustecký, a spravedlivě, Tvé štěstí, kamaráde, tu máš všechny peníze, já je vůbec nepotřebuji, nejsou mi k ničemu. Ale to ti povídám, na šachtě se už ani neukaž. Máš dost pro sebe i pro děti, i kdyby žil do sta let. Halupu si kup, pole, hospodař na svém. Žurek vzal peníze, slezl z desky a děkoval. Pak si ale vzpomněl. A co mám povědět, až se mě někdo zeptá, kde jsem vzal tolik peněz? Pravdu, povídá Pustecký. A uvěří mi lidé, když mě samotnému se těžko věří? Neboj se, každý uvidí tvou chalupu i pole, a kdo uvidí, jistě také uvěří. Povídám vám, děti moje, vůbec se nechce věřit, ale stalo se, stalo. Já sám jsem viděl, jistě je všecko do puntíku svatá pravda. Mrzí mě jenom, že ten pustecký nepřišel za mnou, Nemyslete, děti moje, že váš tatík by si takové pomoci nezasloužil? Ne, to si nemyslete. Každému přisoudil Bůh něco jiného. V sobotu začala velká vychřice a trvala plné tři dny. Všetky naše baby povídali, že se jistě někdo oběsil. Pět chlapů se vracelo z pondělní šechty cestou po groblích a vychor je zrovna rval. Stařík Orel se opozdil. Běžel za nimi, ale nedohonil je. Na groblích leželo pět vyvrácených dubů. Obrovských dubů, jenom šestý tam stál. Eh, můj ty bože, říká si stařík a drápe se přes první kmen, proč na mě posíláš ještě toto trápení? Vždyť sotva nohy vláčím, jak jsem dnes zmořen. Ale dostal se přes kmen, byť s námahou. Také druhý dupleží v cestě. Orel jej chce obejít, ale sotva sleze z voda pod ním čvachtá. Ach, vzdycha, raději to zkusím horem po druhé. A drápe se po druhé. A pak po třetí a ještě dvakrát. Když přelezá pátý kmen, noha se nějak smekne a stařík bác rovnou na nos. Krev teče, v uších mu hučí, mžitky před očima, nepříjemné mžitky, jako by co si bláznivě tančilo v přehluboké tmě. Doma ho Karolina čeká a hned na Prahu spíná ruce. Pro boha, chlape, kde trčíš? Všichni už jsou doma, jenom tebe pořád není. A v jezbě, Ježíš Maria, člověče, co se ti stalo? Vnoučata brečí kolem staříka, ale on se usmívá a tak trochu rozpačitě se škrábe za ušima. Hold takový jsou kamarádi. Chlapčiska nerozumná. Sami utíkají z roboty k ženám a na starce zapomenou. Vychřice zvrátí dub, pět dubů. První slezeš, chceš obejít, ale kolem dokola mokřavina. Tož slézáš jeden po druhém. Mnoha ujede. Karolina je stará, ale živá a právě pro své stáří a pro množství dobrého, které prožila se svým mužem, běží ještě té, že noci k sousedům a domlouvá jim. Tak robí kamarádi, pět vás bylo pět statných chlapů, větřisko vyvrátilo pět dubů na groblích. Pět chlapů mohlo přenést staříka orla přes překážky, ale oni domů, k babám do chalupy. Zítra zůstane orel bez roboty, Doma musí zůstat, protože je zle pošramocen. Zamešká den, dva, možná i tři dny. O tolik peněz bude ochuzen. Kdo mu je vynahradí? Mladí jsou zlí, protože myslí jenom na sebe. Celý barák se zběhl a pět chlapů vysvětlovalo Orlině, že na groblích stály všecky duby. Že každý z pěti kamarádů šel klidně a bezstarostně. Beze strachu o staříka, protože ho viděli vyfárat prvního. Patrně se nějak zdržel nahoře, nebo zalezl na achtlíček. Na druhý den vzkázalo těch pět veselých chlapů staříkovi Orlovi, aby se po druhé nevymlouval tak nešikovně. A jeho ženě, aby už nikdy nevěřila bajce o poražených dubech. Než sfárali, poslali ten vzkaz po mladém Plevkovi, šli prý po a přesvědčili se na vlastní oči, že duby stály neporušeny na svých místech. Stály, neleželi. Orel jistě pil a pil patrně obzvlášť mnoho a na cizí účet, když mu Orlina nedala ani grejcar, jakože mu opravdu nedala. Vnoučata slyšeli, jak starka domlouvá staříkovi. Jak se on zaklíná, jak ukazuje pošramocenou nohu, pak přišel mladý orel a smál se. Duby na groblích stojí, každý se může přesvědčit. Stařík se starkou se nakonec pohádali, ano, pohádali. Ale přišel večer a s večerem přiběhali dva mladí chlapci ze šachty. Neštěstí se stalo, chodba se propadla. Pět zdravých chlapů zůstalo pod kamením, pět veselých kamarádů, těch, co se smáli opilému vidění staříka orla chybili, tuze chybily, hlasitě naříkali ženské. Proč jenom nešli s vámi? Proč jste je staříčku pustili z očí? Ne každému je dopřáno vidět věci tajemné. Ne každému slouží anděl tak dobře jako vám. Co si teď počneme, co bude s námi? Stařík na ně zamračeně hleděl a vrtěl hlavou. Ale neplačte, řekl pak těm nešťastným vdovám. Ne každému je souzeno, aby žil tak dlouho jako já. Lidé se dověděli a uvěřili, že stařík Orel viděl obraz neštěstí o den dříve, než se událo. Dobře se Janišovi stalo, lidičky, dobře se mu stalo, po zásluze. Věřte mě, tentokrát ano, ale nelitujte ho, takový dareba, jako je náš strýc, ten si politování vůbec nezaslouží. Potoky kořalky si prolil hrdlem. Babě namele před každým jídlem a pojídle jídle znova. Děti posílal po žebrotě, v robotě se spolehá jenom na kamaráda, i před nepoctivou zlatkou div zemi nelíbá, ale jméno boží bere nadarmo a hříšně, kdy se mu zachce a kdy se mu hodí. Dareba Janiš, dareba potřeboval citelného poučení. Slyšel, že už zase kdo si robil s pusteckým a že si ze šachty přivezl domů plná kolečka peněz. Špekulíroval a vyptával se, o mu jezdili jako cigánovi. Uviděl kvas, zachtělo se mu. Pustecký, volal jednou dole. Pustecký, ty chachare, proč pak pomáháš pořád jenom jinému, ale mě nic? Ty jsi mi pěkný duch, ty můžeš něco povídat o spravedlnosti. Jindy toho ani tolik nenakřičel, jenom jméno vyvolával, ale nejednou pusteckému hrozil, anebo ho proklínal. Tož se mu poštěstilo a konečně duch přišel, řekl Janišovi, aby svěděl, že pomáhám každému, kdo o mou pomoc stojí a zaslouží si ji, tu mě máš, ode dneška robím s tebou. No to je dost, že jsi konečně vzpomněl, povídá Janiš. Hezké od tebe nebylo, že jsi mě přehlížel a nechal trápit v těžké robotě. Havíř jako havíř a člověk jako člověk, ne? No, pokrčil pustecký rameny, je člověk zlý a člověk dobrý, havíř přičinlivý. Kážeš, ale ještě nevím, jestli mě nechceš jenom poučovat, skočil mu Janiš do řeči. Jak dlouho mi chceš pomáhat? Hmm, do příští výplaty, povídá pustecký, to ti snad postačí, či ne? Vždyť jsem to věděl, šklebil se Janíš. pak zarobí dva chlapy od výplaty do výplaty? No, chceš-li zůstanu s tebou déle, ale neradím ti to. Jak pak se rozdělíme o tolik peněz za jedinou noc? Žádné strachy, to já rozdělím, umím moc rychle počítat. Ale já si musím svou polovici dobře přepočítat, namítá Pustecký, abych věděl, že ses nezmýlil. Hm, můžeš, počkám. Dobrá. Ale, vzpomněl si Janiš, robím s tebou pod jednou podmínkou. Nebudeme se dělit nad šachtou, ale venku u závodní brány. Podali si ruce a robili spolu. Pustecký nežádal po Janišovi, aby o něm nikomu nepovídal. Tož věděli bezmála všichni havíři noční směny, Jakého má Janiš pomocníka? Jednu uvěřili, druzí ne. Všichni čekali, co bude o výplatě. Janiš je ale zklamal. Seděl v harendě a pil kořálku. Nejostřejší kvit, jaký tam měli. Pil na dluh. pak máš výplatu? Ptali se ho. Nechávám si ji u pokladníka, až tam toho bude víc. Říkal a sebevědomě se šklebil. No, no, povídají zase chlapi. Či chceš pro ty peníze přijet stačkami? Toť, kýval Janiš na souhlas a přivezuje plné, a kdyby byly malé, pojedu dvakrát, nebo si skočím pro pitel. I pil Janiš na dluh, dokud mu hostinský svěřoval. Když byl s úvěrem hotov, řekl Pusteckému, že už má pomoci dost, vzal kolečka a jel si pro výplatu. Pro jistotu si omotal kolem těla pitel, aby se nemusel vracet ze šachty domů, a ten pitel se mu hodil. Pustecký mu zrovna řekl, dej sem Janiši ten pytel a skočím pro peníze. Janišovi to bylo tuze divné, jak může ten jeho pomocník všecko vědět, ale na nic už se neptal. Čekal u závodní brány na svou výplatu. Čekal až do noci. Už za tmy přišel Pustecký s plným měchem, pomalu přišel a hned ten žok složil pod bukem. Janiš si honem odskočil pro kahan, že začne počítat. Hráb nedopněs, Samé grejcary. Toto nám dali za takovou dobu, ohrnul nos samá měť. Víc bych stejně ani nebyl unesl, řekl mu pustecký. Nehněvej se a počítej, abychom byli do svítání hotovi. Já něž počítal a počítal, prsty i hubo bolely, ale pustecký stále jenom pobízel. Bylo dávno po půlnoci, když konečně hromadu rozdělil. Klaplo to, ani kryjcárek nepřebýval. Pustecký kroutil hlavou, prý se mu to ještě nikdy nestalo a dal se dočítání sám. Janěž byl velmi spokojen, už se v duchu kreslil, co všecko za peníze koupí, i za peníze Pusteckého, byl se jist, že je dostane. A divil se, že i z malých krejcárků se může naschromáždit velký majetek. Naraz, ale kohouti zaspívali a milý Pustecký zmizel i z penězi, jako by ho země zhltla. Janiž hledá, křičí, nadává, ale všecko pryč, jako by to byl sen. Teprve doma se ten chachar dověděl, že neměl peníze dávat z ruky. Všechno, co pochází z nějakého ducha, zmizí i se svým pánem a sotva kohout zaspívá. I naříkal a ho řekoval, dodnes to robí. Po právu se mu stalo, jestli toho nenapraví, tož už vůbec nic. Tož ty ani nevíš, proč se říká, že někdo vystál strachu jako Bartošek. No, to je pěkná historie. Bezmála k smíchu mi připadala, ale není jenom pro smích. Přeptej se, kdo ji dobře zná, jistě stojí za poslechnutí. Ne, já už ji mám z druhé ruky, u mě nenajdeš to pravé. No, kdybys chtěl, rád ji povím, jak jsem ji sám slyšel. Bartošek nikomu a nikdy nezrobil nic dobrého, Sami inženýři povídali závodnímu, jestli nevěděl o lepším směnmistrovi, ani ti ho neměli v lásce. Na každém kroku zapomínal, že jeho tatík je Havíř a že Havíř je právě tak člověk jako směnmistr nebo pán ještě větší. Ale to není všecko, Bartošek se chvástal až hanba, a nemusel si napřed přihnout, byl to chvastoun ze zvyku. Kdo ho znal, každý to dosvědčí. Jednu sobotu nařídil ale sedmdesáti chlapům, že musí přijít na noc. Nikomu se nechtělo, dost se nadřeš za šest všedních dní. Bartošek láteřil a hrozil a pak v té zlosti i slíbil, že sám přijde kolem půlnoci na inspekci. Když se mohl někde vypnout a ukázat, jak je důležitý, nezahodil jedinou příležitost. To já dobře vím i ze své zkušenosti. Tenkrát v tu sobotu skutečně sfáral, asi tak po jedenácté. Sotva se klec posadí dole, najednou se ozve zazvonění a ti hned vytáhnou. Klec jede vzhůru, v tom drnčí zvonek signál opačný, klec i hned dolů. Aha, povídaj ve strojovně, kdo si chce starého dopálit. Rozkaz je rozkaz, ať se stane podle něho. A klec pěkně klouže dolů. Najednou ve strojmistrovi hrkne. Opět signál vzhůru. Do a co se to jenom děje? Který blázen tak nebezpečně žertuje? Komu se stýská po vyhazovu a po nějakém soudu? A nebo je starý dole a sám někoho vozí? Ale to on přece nerobíval. Ale ještě šlaklec nahoru. Teď prý snad už vyjede až na rampu. Ale kde pak? Zvonek, zvonek, znamení za znamením, jednou vzhůru, po druhé dolů, a tak pořád, rychle a ještě rychleji, a pak už jenom zběsilé vřískání zvonku, bezladu a bezpravidel. Strojmistr se dopálil, stěskle páku přitáhli až k sobě a drželi tak dlouho, dokud klec nevyjela zcela nahoru. Ať se stane cokoliv, pořádek musí být. No a za chvilku vedli přes strojovnu Bartoška, na smrt bledého a přepadlého. Viděl jste už někdy na dole ducha nebo strašidlo? Ptal se Bartošek strojmistra. Ne, ještě se mi nestalo a myslím, že o to ani nestojím. Tak, přitakal Bartošek. Já nic, to strašidlo, to se ví, chlapi hleděli jako vyjevení. Hm, za zády se les kdo ušklíbil a myslel si, že by bylo tuze dobré, kdyby se Bartoškovi ukázalo nějaké strašidlo na dole. Za pár dní se pak všichni dověděli, jak se to vlastně stalo. Když Bartošek sjel, vyskočil z klece a kradl se hlavní chodbou. Chtěl přistihnout noční partu při práci, ale spíš při nedovoleném oddechu než při práci. Najednou proti němu velká býčí hlava s ohromnými rohy, tlama červená a oči jako talíř a plná zeleného světla. Bartošek se pokřižoval a couvl. Netvor zmizel. Bartošek už na nic nečekal, couval a couval až ke kleci a rychle zavřel mříž. Zazvonil, aby ho vytáhli. Nežli se klec rozjela, přiblížila se příšera tak blízko, že Bartošek cítil její dech. Hrůzou byl polomrtvý. Sotva si ale trošičku oddychl v radosti, že už co nevidět bude nahoře, klec se v půli cesty zastavila a začala opět klesat. Dole dýchala opět obluda. Hrozná, strašná, ano, i jazyk vyplazovala. Ani Bartošek nevěděl, kolikrát jel nahoru a brzy zase dolů. Opravdu to nevěděl, protože měl hrozitánský strach. Však podle toho vypadaly i jeho kalhoty. Ráno jsme se na dole tak trošku sesedli. Vaník vyprávěl o duších. Rozumně mluvil, nepřeháněl, nechvástal se. Poslouchali ho bez poznámek, ale vím zcela určitě, že mu nikdo nevěřil. Co povídal, bylo vážné, proto ho nezesměšňovali hned na místě. I Karel, můj bratr, byl mezi námi. Z něčeho nic povídá Vaníkovi, Poslouchej, duchaři, pěkně nás tu bavíš, ale já ti neuvěřím, dokud mi nepošleš nějakého ducha do chalupy. Nezáleží na tom, jaký bude, jenom když to bude opravdovský duch. Vaník se podíval na Karla, ustal, zvedl se a šel do roboty. To se ví, některým to připadalo tu ze směšné, tož za ním volali, že i oni by se rádi přesvědčili na vlastní oči. Sám směnmistr se tak smál a ještě chlapi ponoukal, Nechtěl vaníka urazit, to on jistě nechtěl. Možná se chtěl před ostatními povytáhnout, možná se chtěl nějak zbavit pochybnosti, nevím. Ale rouhat si jistě nechtěl a nezamýšlel ani pohoršit. Večer toho dne byla švagrová u nás a pomáhala škubat peří. Karel se měl pro ně stavit, ale zapomněl. Nevrátil se. Povečeřel a lehl se do izby na postel, že chvilku počká. Kouří na ranní sezení na dávno zapomněl, když tu najednou za rámu sí dveře kuchyně a do jizby vletí obrovský černý pes. A hub rovnou pod jeho postel vběhl. Karel se lekl, skočí na nohy a chce do kuchyně promalou lampu a pro Ale jak pak by se tam dostal? Sotva uchopí kliku, ruka odskočí, jako když je chlapisko vší silou odrazí. A v kuchyni rámus, velký rámus, hrnce, talíře, kredens, všecko tam řinčí, boží dopuštění, nepustilo ho to tam. Jak tak stojí u dveří, pokřižuje se a prosí, noc je na spaní, má být klid, už jsem dnes užil rámusu víc než dost. V ten ráz to utichlo, jako když utneš. To se ví, Karel se pocholobil své babě, pak na dole. Slyšel to i směnmistr a ten hned na Vaníka, co prý zrobil. Tohle, že už vůbec není žert, spíš něco, co může přijít až k soudu. Ale Vaník řekl: Nic na mne, pane směnmistr, ale na něho. Co chtěl, to dostal. On sám si to přivolal. Tak si v duchu představuji, co by říkali naši chlapy, kdybych se jim přiznal, že já už tak dlouho nerobím na dole sám i když mi směn mistr nepřidělí ani jediného pomocníka. Frantík na mne čekal, vyšel mi kus naproti. No, no, povídám mu, opozděl jsem se. Možná bylo nás dnes víc, Nevadí, řekl mi, ale teď nezahálej, přičiň se víc než jindy, ať máš něco ze zkrácené šichty. Ne, víc se neptej, pojď a rob, však já ti zavčas povím. Odhodil jsem kabát a skočil jsem k lopatě, jenom se prášilo. A běhal jsem, běhal, jak bych rozhodně nevydržel až do konce šichty. Dozorce Mazurek se mě ptal, co mě posedlo. Nic, Vůbec nic neposedlo, jenom mě napadlo, že se dnes něco přihodí, ale chtěl bych mít plný výkon. Prý mi ustavičně straší v hlavě, jako bych se dal ke spiritistům. Ovšem on dobře věděl, že jsem se nikam nedal. Plných pět hodin jsem tak běhal, kolena i stehna se mi třásla, v uších bušilo a šumělo. Zbývala mi ještě malá hromádka. Tu mi František zvedne kabát, položí na vozík a povídá, kamaráde, jeď. Jeď a neohlížej se, vůbec se nezdržuj, nevracej se sem. Kdyby se zvrátil sem, domů bys jistě nepřišel. Uvidím tě ještě? Jistě, ale teď už pěkně s pánem bohem. Na hlavní mě chytne mazurek a zaškaredí se na mne. Jak prý si představuji pořádek, jestli jsem už všecko složil. A když prý jsem všecko nenaložil, když mi tam zbyla jenom hromádečka, abych se prý hned vrátil a robotu dokončil. Pakže mohu táhnout třeba s kčertům, ale na šachtu, že už patřit nebudu. Ne, tak se mnou nemluvte, bránil jsem se. Přece dobře víte, že nechci zahodit robotu, ale něco se tam stane. Nějaké neštěstí. Místo hubování se raději přeptejte, jestli tam někdo nezůstal. Do řeči mi, co si zaduněl. Mazurek se opřel rameny o stojku a přikrčil se. Ne, u nás nic. Zvedl jsem kahan a posvítil tím směrem, odkud jsem právě přišel. Mračno prachu se dralo chodbou. Mazurek odskočil a zazvonil na poplach. Za chvilku tu byli inženýři i se závodním a opatrně prohlíželi. Chodba byla v celé šířce zavalena. Schánili hned směn mistra a dozorce, jestli tam v levé boční někdo nerobil. Já to nevěděl. Vzpomněl jsem si na to, až při dohadování s Mazurkem. Nikdo tam nezůstal. Pak se mě vyptávali, proč jsem odešel. Hm, či byste si přáli, kdybych tam byl robil dál? Ptal jsem se jich. Prý ne, ale kdo mě zavolal? Kdo mi poradil? Co jsem robil na hlavní trati? Vůbec mi to bylo tuze a tuze divné a jak by také nebylo. Každý by se tak ptal člověka, který takřka zázrakem ušel jisté smrti. Musel jsem jim nějak odpovědět. Nezlobte se na mě, omlouval jsem se. Já vím, že vy nikomu nepřejete smrt a vůbec žádné neštěstí. Co se mě napadlo? Odešel jsem. Hleděli na mě nedůvěřivě, možná nechápali, já mezi nimi stál a mlčel. Ne, já o tom nesmím někomu povídat a to tak dlouho, dokud musím zůstat v robotě. A to bude ještě moc dlouho. Vracel se Janiš z roboty a zůstal přes půlnoc v harendě u Arona. Vyjde pak opilý do noci a klne. Maška se krčí u plotu a bojí se dýchat. Janiš se potácí, heká na zemi. Jaká by to byla žena, aby muže nezvedla, nepostavila na nohy a nezavedla do chalupy. Tož Maška přiběhne, zvedne chlapa, na nohy ho postaví a podepře. A, praví on, už zas mě hlídala, kam mě vedeš? Kam bych tě vedla? Do chalupy. Tá ty mrcho, pryč. Nejdu do chalupy, k Aronovi půjdu. Kopl a strčil dozad, až se jí dech zastavil a táhne zpět k Aronovi, k tomu ďáblovu společníkovi. Na ženu nedbá ani na děti. A Aron, darebák vypočítavý, zlý, pořád nevyhazuje opilého, ale nalévá mu znova a znova, jako z večera. Čeká Mařka v jezbě, kdy se chlap uráčí. Dlouho čeká, až tu konečně vrazí cosi do dveří. Chlap až kobrtá se a hlavou a lokty tluče a stone jde z něho hrůza. Mařka u něho nechce ani rozsvítit, ne, že by šetřila svíčku, ale bojí se o děti, viděli by otce pod obraz. Janěž v jezbě už není tak opilý. Ruce na lících si drží, stojí rovně, tiše naříká a prosí ženu, Mařenečko, rozsvěť, rozsvěť. Bloudil jsem a přepadly mě nočnice. Rozsvítila svíčku a prohlíží si ho. Je všecek mokrý, jak ho pomočili. A kde zůstalo tělo nahé, na uších, na lících a na hřbetech rukou, jediný drobounký puchýřek. Tam ho nepomočili, ale popálili. Hleď, chlape, hleď, pláče Mařka, takové jsou konce obžarství. Až se na tebe děti podívají, ani nepoznají, že ty jsi jejich otec. Natřela mu líce sádlem, uložila ho a prosila, aby zůstal doma, dokud se nevyhojí, ale on nespál. Hned ráno šel na novo na šichtu a zaprášil si ty boláky. I začali mu kvasit a strupovatit. Rozlezli se mu až na krk. Nikdo z cizích se nedověděl, co se mu přihodilo. Dokud nosil boláky, držel se doma. Pak se uzdravil a začal na novo. Hůř nežli prve. Nerouhám se. Děkuji naší svaté za to, že chrání Janiše, ale modlím se také přímo k Bohu, aby konečně seslal nápravu silnější, která mého švagra opravdu ochrání ode všeho zlého, aby se on vůbec proměnil, pěkně se podíval na ženu a na své děti, přestal pít, přinášel domů celou výplatu, Nerouhám se, jenom si myslím, že na Janiše musí přijít něco silnějšího, aby to s ním otřáslo a převedlo ho jinam. To, co ho potkalo, to nepostačí. Cechel je takový otrok boží. Pánům dře a havířům je leda pro posměch. Jsme nějaká vzdálená přízeň, ale ani se nehlásíme. Doma sedm děcek a baba nemocná. Už kolikátý rok nevládne nohama, nikam nevykročí. Moc a moc starostí. Proto mu velebníček vymodlil u závodního místo důlního kočího. Robil, že si na ně nikdo nemohl stěžovat. Honzík ho znal tak dobře, že se ozýval každé ráno, než k němu cechel přišel, Mnozí to slyšeli, když na ně připadla nějaká noční robota. A staral se o svého koníka Božínku, jako o ty ustrašené děti a nemocnou babu tam nahoře v kuči u lesa. Bylo dosti opovážlivé, že se nebál fárat nadůl mnohem dříve, nežli se tam objevili ostatní. Bída ho k tomu dohnala, nešťastný život. Dlouho se nevědělo, že nerobí sám. Přiznal se k tomu vlastně teprve až teď. Když sváral poprvé, čekal ho tam dole jakýsi chlap. Pojď, budu ti povídat, a je ti veseleji, řekl mu. Protože cechel přikývil, přidal se k němu a šel s ním k Honzíkovi. Ale nepovídal jenom, on také přinesl vody, matení promíchal, ba i Honzíka česal. A jak prý to uměl? Třetí den, řekl cechlovi, denně ti zrobím, co bude třeba před šichtou i po ní, jenom se mě nikdy na nic nevyptáví, příliš zvědavě a vůbec nikdy mi nemluv o tom, že je čas vyjet. Cechel zase přikývl, robil, málo kdy se na něco vyptával, vůbec nikdy neřekl, že je čas vyjet nahoru, protože je konec směny. Tož měl dobrého pomocníka a bylo mu dobře i samému nadole před směnou i po směně. Pak zabilo uherka. Chlap měl stejně děcek jako cechel. Někdo těm sirotám nemohl přidat kousek chleba, někdo z nás, ale cechel je nenechal jenom tak. Zašel k vylebníčkovi a ten zase k závodnímu a tak vyžebrali podporu vyšší, než se obyčejně dává. To bylo asi měsíc před neštěstím, týden předtím, než našli Uhorkovo tělo. Cechel je vezl pod šachtu, Honzík se plašil... Až do konce směny se špatně robilo. A při krmení se Honzík oháněl, řechtal, cechlovi to bylo tuze nápadné. Chlácholí, hladí, pořád něco přidává, plné půl hodiny přetáhl přes čas. Najednou si vzpomene, že mu závodní přikazoval, aby hleděl vyfárat nejpozději za hodinu po ostatních, jinakže ho půjdou hledat a bude nepříjemnost. Na to si vzpomene a vyhrkne, eh pro boha, ale už je čas vyjet nahoru, celou půl hodinu jsem přetáhl, teď bude zlé. Bude zlé, křičí Fontana a žene se na ně, moc zlé teď bude. Náhle si cechal vzpomene, co provedla. Vyletí ze stáje, hub z doklece a zvoní signál nahoru. Ale už je u klece také Fontana a zvoní opačně dolů. Cechal znova zvoní své. Klec vyjede, ale dole fontana zvoní zase, že klec musí sjet dolů. I jezdí klec nahoru a dolů strojník klne, chlapi se k němu zbíhají a hledí, co se děje. Když ta komedie trvá příliš dlouho, volají závodního. Teď se aspoň ukazuje, že mašina je slepá, že elektrika je slepá, že to všecko jsou jenom věci, víc nic. Hm, k čemu je jaká se míra se zobáčkem, která ukáže, kde klec právě je když nikdo neví, kdo v ní vlastně jede a co se tam dole děje. Sám závodní to přiznal. Když měl tahanic dost, poručil, aby klec vyjela a šel k šachtě. — Sakramente, řekl cechlovi, zasluhoval byste. Či jste se ještě nenaučil mačkat tlačítko? Vzpomněl si cechel na děcka a na ženu a před závodním se veřejně ke všemu přiznal. Držel prý při ruce sepět, jako by se modlil a závodní se mu nevysmál ani ho nevyhodil. Znám vás, pravil zamračeně, a právě proto jsem vám přikazoval, abyste nezůstával na doli sám déle, než je nutně zapotřebí. Staňte člověče a už nikdy přede mnou neklekejte. Ode dneška fáráte s pomocníkem. Zdař Bůh. Tak přišel chudý cechel k pomocníkovi. Sfárali, vyfárali, nikdo u šachty, nikdo v Všechno v pořádku. Já, Hedvika Lamborová, prohlašuju před vámi, že všecko je svatá pravda, co teď povím. Slůvka jsem si nevymyslela, nic jsem nepřidávala, tak se věc zběhla. Dva dny po svatém medardovi pasu kozy pod kaminčokem. Vedle mě klečí Mařka Ščiglová a Alžběta Valková a také hlídají dobytek. Jak večeru, slunko si sedá na moravské lesy, dole pod námi plno mlhy a bílého kouře, jako by tam někdo v rybnících vařil. Mařka natrhala kvítí a dokončuje věnec. Alžběta povídá, že už musíme jít. Tetko Valkulo, volám ke Kaminčoku, nevíte, jestli jsou už mamulka doma? Valkula se zvedá na záhonu zemáků a křičí, že si nedala pozor, ale abychom už hnali, že prý nejvyšší čas. Běžím k našim kozám, že je vezmu a odvedu. Tu vidím, jak se tam dole v té mlze, co si hýbe, co velikého a hrozného. Smrt tam vstává, kostlivec, obrovský a ještě roste a napřimuje se, až se hlavou dotýká nebe. A jeden, dva, tři, Čtyři kroky robí. Teď právě překračuje jámu za kopcem. Nekřičím, nevolám, nevím, proč vedle mě naříká Mařka s Alžbětou a proč mě Valkula přežehnává, proč mě hladí a proč mě tiskne do Fiertocha, když přece ani mamulka se tak se mnou nehrávají. Smrt vidím a nechci mít ten špinavý Fiertoch na tváři. Velikou smrt jim ukazuji, ať se na ní podívají tak dobře jako já. Utíkejte na zámek. Řekněte hraběti i hraběnce, závodní hovolejty a všechny inženýry. Učetníku se stavte, jenom honem, jenom honem. A cestou všady křičte, ať každý ví, jak veliká je smrt. A do ostra věďte pro pomoc. Někdo přece ví, jak se na ně musí. No, tak přece ji nenecháme pro boha, tak ji nesmíme nechat. Nikdo mě neposlecha Valkula mě přivedla do chalupy a uložila, na čelo a na oči mi položila mokrý šátek. Nadarmo jsem povídala, že mě hlava ani oči nebolí, nadarmo se mi vyháněla. Nikam nešla a držela mě v peřinách. Ona prý nic neviděla. Děvuchy nic neviděli, vůbec nikdo, kromě mne, neviděl to hrozné vidění. A tak nevěřili ani mě. Čtyři dny o mě říkali, že blázním z nemoci. Čtvrtého dne se země zatřásla. Všecko sklo v oknech popraskalo, kde komu zalehlo v uších – Ozval se nářek, jaký jsem od té doby neslyšela. 235 zdravých chlapů zůstalo pod zemí. 235 živitelů. Málo jich vynesli, ale byly pohřeby, jaké jsem od té doby neviděla a ani už nechci vidět. Těm podzemí, co jimi nepohly, dodnes svítí v kapli věčné světla. Lidé, co jste to tenkrát zrobili, že jste nevěřili? Myslili jste, že když vy smrt nevidíte, že ona není? To je váš hřích, vaše veliká, veliká vina. Nechtěla bych ji mít na svědomí. Sedm dětí jsem porodila a jsem dnes stará a ošklivá, ale plakat a znova naříkat musím, když pomyslím, co marné bolesti přineslo 235 třicet pět matek toho dne, kdy porodili syny k zbytečné smrti odsouzené, a co zbytečné bídy se narodilo v tu hodinu, kdy přišel strašný výbuch. Je to zvláštní, je to moc divné. Začalo to zase asi tak před šesti nedělemi. Přijdu do svého předku, leží tam hromada uhlí. Při kopu své, vozači všecko odtáhnou. Trvá to plných šest neděl. Frantík nikde, uhlí víc, než kdyby mi pomáhal. Den před výplatou přijde ke mně dozorce koupil, že se mám stavit v kanceláři, nevěděl proč. Inženýr mě vede k závodnímu, ten si mě chvilku prohlíží, pak zadusí cigaretu a povídá mi Poslouchejte, Hutero, tu něco neklape. Co pak, pane závodní? Ptám se zkroušeně a mám strach, že už zase něco se soudem o dědictví podědovi. Vám někdo pomáhá? To je pravda, ale já nevím, kdo by to mohl být. Vždycky ráno najdu hromadu uhlí, někdo v noci. Tohle ale není pravda, Povídá inženýr, pozorujeme vás už několik dní, nic tam není, dosud tam nic nebylo, všechno v pořádku. Nevím, pane inženýre, ale já myslím, že tam přece jenom něco bývá. Nic? Já to ale vidím, nakládají to na vozy. Nezmysl. Jak myslíte, pane inženýre, a jde to na můj list? To je to. Někdo z vozačů? Jak je Bůh nade mnou? Závodní už zase kouří, ale zase si mě tak divně prohlíží. Poslyšte, Hutero, kolik vy máte dětí? Šest, prosím, a sedmé čekáme. To je ono. Máte je rád. Máte je moc rád, čím dál tím víc. Zapomínáte, že takové tempo dlouho nevydržíte. Dáme vám výkon, ovšem, ale napomínám vás. Mějte přece rozum, tatíku, mějte rozum. Raději méně dětí, méně centů, méně korun, ale zdraví. Heh, co jsem jim měl povídat? Mám z celého osazenstva nejvyšší výkon. Oni nic nevidí, ale naše parta ano. Já přece nevím, jestli mi vůbec kdo pomáhá. Z lidí jistě nikdo, každý hledí svého a sebe. Možná to uhlí padá samo od sebe ale je divné, že padá právě mě a pravidelně každý den a Frantíka jsem neviděl od té doby, kdy mě zachránil před neštěstím. Sedíme se v kroužku na dole a povídáme si, co je nového. To robíváme denně, dříve než se rozejdeme každý po svém. Inženýři nemají za zlé, dnes, kdy se přiživí, vědí dobře, že pak jde práce lépe od ruky. Stuchlík povídá, dnes v noci se mi snilo, že jsem vytahoval kamaráda z plynů. Bylo v něm ještě trošku života, ale málo, docela málo. Chlapi, dnes si musíme dát moc dobrý pozor, aby se nám něco nestalo. Všichni slyšeli, všichni přikývli. Také můj syn Václav to slyšel a nesmál se. Bylo deset hodin, když tu najednou zasulo ščigla. Celičkého ho uhlí přikrylo, velké kusy i drobný prach. Stuchlík přiběhne se stojkami, Švajnoch, pár jiných, i mluvka až příjmař Čechovič. Klečíme a odhrnujeme, jenom se práší. Já první přišel na ruku. Byla celá, teplá, ale bez vlády. Jenom, kamarádi, jenom, volá stuchlík, nebojte se, zachráníme ho. Tu je hlava. A Čechovič. Jenom, kamarádi, jenom. A napřed hlavu dostat, aby hned zas mohla pít kořaličku. Za chvilku byl Štígiel venku na nosítkách a přivědomí. Smáli jsme se, žertovali, Čechovič nezavřel ústa. Štígiel jenom hladil ruce Stuchlíkovi, on se ještě smát nemohl mluvit rovněž ne. Viděl jsem Václav, jak přišel ke Stuchlíkovi a poklepal mu na rameno. Někdy se bojím o všecky své syny. Nevěří bez jasných a viditelných znamení. Je však moc málo věcí, které je k víře přivádějí. A právě z toho vyráží můj strach. Což kdyby měli žít celá desetiletí bez takového znamení? Nevyprchala by nakonec i ta zcela nepatrná, malá, k ničemu nezavazující víra? A no, hned třeba Sváclav. Nevím, věří ještě v něco víc než ve své sny? Nevím. V šestnácté sloji na hlubině se dnes netěží. Ani za boha tam nikdo nepůjde. A kdyby i šel, tož uteče než minné hodina. Straší tam. Napřed měli všichni pokoji, odnášel to pouze poslední, ten v kanále. Byl ustavičně umazaný, házelo to s ním, pohub jeho bylo, obličeji mu tam rozstřískalo, nejhůř byl postižen babiš. Pak to šlo jako mor dopředu, ustavičně dopředu. Nikoho to neminulo, na nikoho nezapomnělo. Tu zhora, tu zleva či zprava, jindy ze samé země. Ale vždycky se našel způsob, vždycky příležitost. Hlava rozbitá, palec uražený, ano, i hrudník zmáčknutý hůř než u tuberáka, tak to vypadalo. Směn mistr řádil jako posedlý, řval, hrozil, několik lidí propustil. Závodům moc záleželo právě na šestnácté sloji. Taková síla vrstvy, takové dobré uhlí, koksárna je potřebuje jako soli, ale chlapi, že by nechtěli. Zavolali inženýra. <laughs> inženýra na duchy. Přišel s kladívečkem, závodního přizval a ještě dva kolegy. Oklepali, posvítili si, nic nenašli. Ale sotva řekli, že je to dobré, džuch. Padlo jim to právě do obličeje. Málem by byli propustili směn mistra jenomže moc uší slyšelo, jak sami řekli, že to nic není. I uznali páni, že na duchy nestačí a zavřeli tu sloji. Nikdo tam nerobí. Ale právě tam, tam to bylo, když jsem viděl kamaráda u hromady uhlí. Tam mi řekl, že mi pomůže. Tam já robil celých patnáct let. A no, vím, vím to přesně a jistě, že kdybych já dnes sfáral a zašel tam... Kdyby mi ještě dovolili sfárat a jít do šestnáctky, zase bych tam robil a nic by se mi nestalo. A kdyby tam byli moji synci, kdyby se nerouhali, ale uvěřili, žádný duch by jim neuškodil, nejbrž nechali je na pokoji v té jejich těžké robotě. Spíš si myslím, že i oni by našli pomocníky tak dobré, jako byl Frantík, a že právě tam by je našli v tom velikém nebezpečí. A mně nemusíte nic povídat, vy lidé, schytralí. Rozumím každému vašemu pohledu. I ano, je to dovoleno. Už klíbejte se a posmívejte, kdy se vám zachce. Vaše svědomí je temné jako sloj, temné a bez malinkého světílka kahanu. Vám opravdu nic nesvítí k robotě a nikdo nepomáhá. Nemáte duši a proto si myslíte, že i druhý je jenom z kostí a masa. Ubozí, třikrát ubozí. Hermína porodila páté děcko. Tu se jsem se staral, co budeme jíst, jak se vlastně ze všeho vytřepeme. Ve dne v noci jsem na to myslel a na nic jiného než právě na to. I v robotě, v kostele, i cestou na šichtu, ustavičně. Když já se nepostarám, kdo pak se postará? Když já se nepřičiním, kdo pak to zrobí za mne? Když já si nenajdu pomocníka, kdo pak mi ho přivolá a kdo se přihlásí sám? A bylo dobré, že jsem se tak staral, přičiňoval i hledal, bylo moc dobré, že jsem se utrkl k tomu, kdo jediný může pomoci u Bohému. Možná právě taková modlitba se Bohu líbí, možná právě taková modlitba je ze všech nejlepší a neprosil jsem sám. Hermína prosila a všechny mé děti. Ne, o poklad jsem já nestál a nestojím, ale o víc chleba jsem prosil, protože jsem věřil a nepochyboval, neprosil jsem nadarmo. To pondělí přijdu do předku a zavěsím kahan. Právě jsem si napilil na ruce a zvedl krumpáč. Koho to tu nevidím? Ano, na kameni sedí neboštík Francek Motak. Zdáš Bůh, kamaráde, zdravím ho a podávám mu ruku. To jako, abych dnes už odešel a hned. Ne, nic se tě nestane, nedojde k neštěstí. Nepřišel jsem tě varovat. Františku? Povídám mu, ty zbýval havíř, jakých se tu najde tu zemálo. Uhlí od tebe zrovna teklo. leď mám už pět děcek, nechtěl bys mi trošku pomáhat? Dobrá, to bych opravdu mohl. Víš, můžeme se okrycánky rozdělit, spravedlivě rozdělit, jak se dělíval tvůj neboštík tatík s pusteckým. Když budeš chtít, prosím tě, nehněvej se proto na mne. Proč bych se hněval? Já tomu dobře rozumím. Dlouhá chvíli, kamaráde, moc dlouhá a velká lítost, že ti nikdo nepomůže. Dobrá, robíme spolu. Nechci za pomoc nic, ale to ti povídám, dokud chodíš na důl, nikomu se o mě ani nezmiňuji. Tenkrát v pondělí jsme se dohodli. Když mi vyplatili za první společnou směnu, trnul jsem. Ale nic jim nenapadlo, nic divného nenašli, ovšem jenom páni v kanceláři. Ale vy, závistníci, vy jste mě tenkrát pěkně vyčastovali. Ano, já chtěl zlepšit svůj výkon, já ho musel zvýšit a podařilo se mi to. Když jsem dával ty peníze ženě, myslel jsem na francka Motaka, děkoval jsem mu v duchu. A můžete se mi smát a posmívat, jak se vám zachce, nic mě neodradí. Dokud mi Francek uhlí nakope nebo naloží, Dotud chci běhat jako pinčil a rychleji, jako stroj, až ze mě potéče a kde který cár se přilepí na kůži. Také to já dobře vím, že uspěchaný chlap bývá směšný. Jistě jsem moc směšný a nejenom vám, každému, kdo na mě hledí. To já nespravím. Neřeknu vám o svém pomocníku, dokud neodejdu na odpočinek, jak jsem Frantíkovi slíbil. Pak ale všem povím i to, že on se mi nikdy nesměje, ani neposmívá, že on se na zamyslí na hromadě uhlí a řekne škoda, že nesmím s tvým vozíkem i mezi ostatní, nebo škoda, že se nesmím ukázat závodnímu, aby věděl, odkud nabereš tolik uhlí. Hm, rád nesu všechno to trápení. Než přijdu do předku, kamarád uhlí na kope. Než se vrátím s prázdnou, on uhlí naloží. Nemohu hřešit na jeho dobrotu a robit méně nežli on. Třeba z to dlouho nevydržím, možná se strhám dřív než vy, ale tento můj život je dobrý a práce také. Nebojím se neštěstí na dole, nebojím se ani smrti. Až mi nezbude vůbec sil, až ani dechu nenaberu, moji synci mě s úctou uloží a zanesou na hřbitov. Budu rád a dobře se mi bude spát. Zaplatím všechny své dluhy a nad mou nedbalostí nikdo nezapláče. Náš tatík to uměl, řeknou o mě, Uměl to tak dobře jako málo kdo. Zaslouží si odpočinku. Babi, nerušte ho nářkem. Nerušte ho. Ptám se vás dnes v duchu, ale jednou se zeptám hodně hlasitě. Co lepšího si může přát Havíř, tak ubohý jako jsem já a jako jste vy, my všichni, a koho vlastně by měl milovat na tomto světě víc, než svou ženu, děti a kamaráda, který mu pomáhá. Konečně vím, čemu věří moji synové. Rozmýšlím nad sebou a nad nimi, a nezdá se mi, že by v mé víře bylo více pošetilosti než v jejich. Ano, i já jsem bloudil i já jsem hledal, ale na začátku mé cesty leželi přece jenom věci poctivější a lepší, než jsou ty, kterých se přidrželi oni. Tonda je nejstarší, sám má už tři fakany unikl jenom ovlásek smrti. Robil na čtyři a dvacítce, sám. Všechno v pořádku. Najednou vyskočí proti němu žabka. Tonda se lekne, zvedne se a rychle couvne. A v tom okamžiku padá na místo, kde stál velký kus skály. Prý a ještě něco navíc. Hmm, žabka na dole. No, to je moc divná věc. Jak by se tam dostala? Kdyby vandrovala k šachtě a pak spadla, nezůstane po ní dole ani skvrna. V kleci jistě nesiela, tom nikdo nenamluví, a nikdo ji tam úmyslně nezanesl. Jářku Tondo, ale to nebyla opravdová žába. Fontana se tě zjevil. Ne, žába to byla. Fontana nikdy nebyl a není ani dnes. Tonda nepřečetl tolik knížek jako já, ale Tonda ví tak bezpečně, jako že se jmenuje Hutera že to byla praobyčejná žába. Mému Fontanovi se vysměje a mně ovšem také, jak jinak. Ještě štěstí, že nezáleží teď na tom, co si vlastně člověk myslí, že ho zachránilo. Václav věděl dost, aby uvěřil. Hm, ne, nemůže. Když se ho ptáš, neví, proč nemůže uvěřit, ale ví zcela bezpečně, že věřit nemůže, nejde to. Člověk se stará sám o sebe, sám si může pomáhat, může mu posloužit i druhý, ale zase jenom člověk. V pondělí lehne a má sen. Zdá se mu o nemocnici, vidí se na lůžku s obvázanýma rukama a nohama. V úterý ho jeho baba budí, ale on nevstane. Dnes ne, dnes nepůjde nikam. Proč, když se robí jenom dvakrát v týdnu? Protože dnes by se mu jistě přihodilo něco zlého. A nedá se přemluvit. Breč si, babo, jak chceš a mluv si, co slina na jazyk přinese. Dnes je nešťastný den a Vašek zůstane doma. Odpoledne vezou do závodní nemocnice kucharčíka. Směnmistr ho dal dadokovi a ten ho postavil místo Vaška. Kucharčík má zlomené obě ruce a k tomu ještě levou nohu ve stehně. Tak to Vašek ve snu viděl. Sen. Ale odkud přišel? Když řekneš, že se i jiným snívá dopředu, nic velkého nepovíš. Proč právě ve snu vidíte dopředu? A proč vidíte jenom to, co se přihodí na šachtě? Nemyslíš, že to není náhodné? Nevidíš v tom nic zvláštního? Ani to tě nebodne, že neštěstí se událo tam, kde se robí jedna radost, protože tam je všecko v nejlepším pořádku? Ne, hm. Tondovi nebylo divné, že viděl na dole žabu, Vašek se nediví snu, který ho zachrání. Náhoda. Ale právě ta náhoda je tuze, tuze podivná právě tím, že se nikdy neopozdí. Že přijde zavčas, že zachrání. Ano, četl jsem hodně a hodně jsem slyšel, ale ještě nikdy jsem se nedověděl o náhodě, která se vylíhla sama ze sebe, jde k člověku a zachrání ho od jisté smrti anebo těžkého zranění. Jindřich je mladší, chodil déle do školy, robí dozorce a věří méně než dva starší i v ty náhody. Ale kam se dostane? Zdává se mi, že chvíli mi je jeho rozum načisto zatemněn, že má v hlavě větší prázdnatu než v srdci. Prohlíží opuštěnou sedmnáctku a najednou slyší, jak někdo klepe na kolejnice jeho značku. Slyší tak volává jenom inženýr, když se mu nechce bloudit tím labirintem a narážet hlavou do nalomených překladů. Vrátí se, najde inženýra, hlásí se mu a chce vědět, proč ho volali. Inženýr klidně řekne, že ho nikdo nevolal, ale že se půjdou podívat do sedmnáctky oba dva. Neťukal signál, jenom si myslil, aby Jindřich Hutera přišel co nejdřív a zavedl ho do porušeného místa. Jindřich nic neříká, jdou. Ale daleko se nedostanou. Sedmnáctka je dokonale zavalena, zavalena hned z kraje. Místo, kde stál dříve Jindřich je přes 200 metrů dál. Teď se k němu vůbec nedostanou, ale Jindřich se ničemu nediví. Hm. Na celé věci není vůbec nic divného. V myšlení je síla. Mozek je jako rádio, vysílá vlny. Myšlenkou přivedeš každého, na koho pomyslíš, kdy ho budeš potřebovat. V noci vstaneš a půjdeš, když jsi citlivý, ale někdo si usilovně na tebe pomyslí. Těžko snáším takové řeči a tu země bolí, když se k ním přidá i Jan, nejmladší. Mává mi před nosem jakýmsi horoskopem, kde má napsáno, že se dožije 80 let, že ho tedy nepotká dole smrtelný úraz a směje se a pečetí, že to s těmi myšlenkami je pravda. Ale já vím a trápím se pro proto, že se Jindřich mílí ze všech nejhůř. Je pánovitý. Zapomněl, jak ho matka léčila bylinkami od kořenářky a přes rok živila vařenou kvakou. Nemá jediného přítele mezi havíři. Kdyby stál nade mnou, ani já bych neušel jeho nadávce. Desítky chlapů ho z duše nenávidí a přejí mu nejhorší. Desítky propuštěných ho proklínají a volají na ně hněv boží. Kdyby myšlenky měly takovou moc, jak si on a Jan namlouvají, dávno, dávno by už ležel tam dole, udupán, zavalen, bez duše. A nebo jenom inženýr může působit. A když se bojí jít kam si sám, a právě tenkrát zároveň zachrání před neštěstím, eh, bývá mi tuze a tuze těžko, ani vypovědět nedovedu. Mlčím a snáším to jejich veselé povídání o tom, že jsem ze starého světa který si pošetile namlouval, až tomu uvěřil, že všecko podivné v životě lidí musí robit nějaký duch. Ne, já už to na šachtě dlouho nevydržím, i kdyby se Jindřich přimlouval sebe víc, aby mě nepropouštěli. A odstěhujeme se se starou někam na dědinu, někam do starého světa. Možná tam opravdu patříme. Aspoň se mi zdá, že v tomto mladém světě se šťastnými náhodami nezbylo pro nás aniž dibiček místa pro pokojný odpočinek. Rád si přidám kus cesty a jdu do roboty po mezi a polem. Na podzim, když se tráva ztrácí a záhony hledí jako syrotek bez rodičů. V zimě, když je všady tolik světla, že bolí v očích. Na jaře, když se hrouda drolí v prach, když se mi zdává, že země nemůže být tak mrtvá, jak vypadá, když mě zhotne a já zabořím do uhlí šramačku a vůbec netak stará, jak vykládá inženýr, když naň sedne slabší chvilka a rozváže a otevře mu nejenom ústa, ale také srdce. V létě, když se kolem dokola houpají nalité klasy a voní zelená na tě Vždycky. Jíme dvojí chléb. Jeden černý a tak tvrdý, že by do něho nezabořil prst ani obr, druhý z obilního zrna, měkký, voný. Tuze toho sníme a ještě víc spotřebují ti, které krmíme. Možná i jim se zdá něco takového. Jim spíše než nám, protože oni nevidí, co je pod kořínky obilí i lesů. Ale mívám hlad. Břicho plné a přece mívám hlad. Co si chybí? Nějaký třetí chléb. Zrovna pecen toho třetího chleba. To je má slabá chvilka, vím to. I když se jí nebráním. Tenkrát se zastavím a smeknu čapku, Vzpomínám si na všechno, co jsem slyšel od mámy a od starky. Tu někde v tomto kamení dost možná, že právě v těchto místech, možná jenom po hraničku, to byly lány polí, tak široké a rozlehlé lány, že se dali přehlédnout jenom odtud z kopce. Stařík Hutera, také Petr Hutera, viděl a prožíval, jak všecko berou, a tak málo dávají, tak strašně málo. Kolik vlastně měli za ně zaplatit? Ale to mě nebolí. Nedovedu si představit, co bych si počal s tak obrovským kusem země a neunesl bych starosti o tolik lidí na mé šachtě. Já rozhodně ne. A pak vím dobře, cítím tom, že tyto záhony mi stále ještě patří, padne dnes víc než včera a zítra víc než dnes, neboť na ně hledím s láskou větší a větší a už ne sám tisíc chlapů jako já je tak miluje ve dne, v noci a po celý rok. Kéž by mezi nimi byli i moji synové. Říkám si jenom, jestli je stařík Hutera se někdy pozastavil a pocítil určitě a silně, že ani u nich v chalupě není chleba, který, jak se mi zdá, dosud chybí. Chleba milosrdenství a velké lásky k celému světu. Tak velké lásky, až se ona zapomíná ptát, čí to pole je, že si je právě tou velkou pokorou vykupuje pro všechny své dny. Proto se dnes rozhlížím kolem a vím, proč to tak muselo být. Proto vím, proč mi dnes všechno patří. A tak jdu domů.